Bernacle 3 je hra na Mega Drive a podle mě je to Streets of Rage. Dokonce v tom mám nějaký rekord, ale že bych to hrál, si nepamatuju. Ještě mi bylo dobrý, abych si tady já zapnul obraz. A jo, to, že je to japonsky, to by vysvětlovalo, proč se to jmenuje jinak. A třeba to bude úplně jiná hra. Zatím to vypadá nějak jako mlátičkovský opravdu. Necháme si intro, což je, počkej, tam nějaký letopoč je divnej, ale jsou tam rakodrapy. Asi si budu muset posunout kameru, je to nějaký? Jo, nebudu. To byl úmyslně úzký obraz. No jo, to je nějaká mlátička. A zase ještě furt nic nevím. Tak zmáčkneme start. Počkat, jsem to musím vzít ovladáč. Mám nastavený na ovladáč. Pro jednoho, pro dva. Option. Co pak tady máme? A obtížnost. Necháme normál. Cože? Players. No to je asi životy. Si dáme 5. Muzika, zvuky, hlasy, ovládání. Trojtlačítkový nebo šestitlačítkový. Tak to už mi nepřipadá jako nějaký Street of Rage. To mi připadá spíš jako nějaká bojovka se životama, to je taky blbost. ABC, special, útok, skok. No, to mi bude stačit. Tohle je nějaký moc složitý. Exit. Dáme to pro jednoho. Tady to dej proti sobě, jak tak koukám. Já vůbec nevím, asi jo, je to Street of Rage, jo, tam je tam ale ten černoch na kolečkových bruslích, myslím. A ženská, no ta je v skoro všude, dětka teda neznám. Axel, no to bude ono, určitě jo. Tak, co tady mají za schopnosti? Power má 0, 2, 3. A já nevím, jestli si mám brát tohle začátečnickýho, to bude takový ten nejlepší. Ženská bude rychlá a slabá, tenhle nevím. A dědek, dosah, 3 hvězdičky. Hele, dědek má největší dosah, vemem si dědka. Chápu, dobře, rozumím, taky bych řekl. Proč opakuje poslední řádek dvakrát? Ale bomba. Co to má být? Dobře, něco si tady povídají. No, ono to nebouchlo. Ale to... No, je to mlátička. Myslím si, že je to Streets of Rage. To je jaký název, to nemůžou pomenovat nějak třeba jako, já nevím, nějak jinak. Au, mlátí dětka. To ne teda, počkejte, já jsem se ještě tady nenaučil, co se dělá, jak. Co to mám na nohou, sakra? No taky nějaký kolečkový brusle, nebo co? Počkej, tě zbiju, pak si to tady... Jo, to je speciál... Počkej, to mi bere životnost. To se mi nelíbí. Co jsem to udělal? Zahoděn. Hele, jak se zaklepaly ty řetězy nahoře. Počkej, já ti čapnu, co to? Tak. Trošku no, proplesknu. No, ale zabiju, hotovo. Takže tohle je skákání. Asi nějaký robokop na půl, nebo co ne? Takže já ti čapnu a přehodím tě. Tak. Jak se to zahýbe, to je dobrý. Jsou nějaký moc svítící bedny, nepůjdou náhodou. Počkat, zahýbeme, tak. Ještě zahýbeme. Oni hned umřou, ale to je dobrý chmat. Ukáž. No, ale tady ty bedny půjdou zničit. Kuře, ještě něco tam bylo. Proč já bych se namáhal s nima tady? Ale ty, tenhle žije. Ty byl přehozený. Jau. No, tak to si zdovolil moc. Co když ho přehodím na druhou stranu?
tak mi jenom plácne. Tamhle mám nějaký OK nabito. Nevím, co to znamená. Aha. To byla tahle speciálka, protože ono nejenom, že mi to žere životnost, ale ještě to musí být nabitý. Co jsem tady sebral? Nějakou ohnivou ruku. Ty jsi mi zničil ohnivou ruku? Já jsem to ani nevyzkoušel. To jsou dneska lidi. Hele, kudla, dej to sem. Hele, mám zase ohnivou ruku, jak to? Seberu kudlu a mám ohnivou ruku. Co to má znamenat? No, já nevím, co to je. Jak to použiju? Asi ta speciálka, no, ale nevím. No, co ty tady? Tady se bijeme holýma rukama, a ne pistolkou. Já to na tebe použiju. No, teď už mi to bere. Aha, už to asi chápu. Když mám plnou životnost, ne, když to mám nabitý, tak můžu hodit v obranu a nebere mi to životnost. Ale když hodím v obranu, když... Pojď sem. To jsem chtěl udělat já? On mi to skopčil. Ale když to nemám nabitý, tak mi to ubere životnost. Počkej, já tady hodím speciálku. Tak. Doufám, že mě nezabije. On utíká do té díry furt. Pojď sem, sakra. Tak. A hele, jak to, že jste mi nedoplnil? Jo, to je nějaký nožík větší, tím jsem... Počkej. Proč já seberu věc a místo toho mám jenom tady tu kouli? Co to tam na mě zkoušel ten tlusťoch? Ale to je tlusťoch z toho, ne? Kadilakové a dinosauři. Já jsem nějaký Robocop prostě na půl. Já seberu věc a nemám tu věc, ale mám tady ohnivou kouli. Už ji nemám. A už nemám ani život. Hezky mi plácnul. Ten dědek se mi moc nelíbí teda. Já jsem nechtěl robota. Musím si příště vemu někoho jinýho teda. Takový divný. Jabko, nezmizí mi, když tak budu chvíli čekat. Jau, teď už si ho vemu. No jasně, to jsem přesně čekal. Vidím to, chci si to vzít a nemůžu. No, nemůžu tam spadnout nahoru, ne. Máme nějaký město nebo loď? To je město. No ale tady je loď. Co to je? Můžu vás hodit do vody, to asi nejde, že ne? Nejde, škoda. Ale ve hře na hracích automatech, která se jmenuje 64. ulice, 64 Street, tak tam jde házet lidi takhle. V normálních hrách to jde vždycky... Čekat, já musím vyřídit. To jde vždycky jenom takhle na té úrovni doleva nebo doprava, ale tam to šlo i nahoru. Že je tam může hráč házet i do okna a podobně. Nebo tady do vody jdou házet taky v jednom levelu, myslím. To je super. No, tak jsem je vyřídil, oni ještě zase přijedou, že jo. A hele, naši starý známý, tyhle od někač znám, z Vendety. Já jsem chtěl udělat já. Oni mi to vždycky vemou, ten můj nápad, a použijou to na mě. Sakra, kde berete ty barvy toho oblečení? Ne, no, co jsem to provéd? Oni to mají nějaký speciální bojovkový chmaty. Zahozeno. Zabito. Aha, dvakrát dopředu.
zapne turbo boty a když ještě do toho zmáčknu, to budu používat častěji. Hehe, si to moc nebere, co? Co ten tam číhá, pojď sem. Já ti omlátím v hlavu ten jau. Jau? Zase mi to... Já, mě to napadlo, že ti něco omlátím v hlavu. No, takhle teď už si mě naštval. Tak. Se rozeběhnu. Takže by mi to nějak pomohlo. Tak. Ne, neskákej na mě. No ještě do něj šťouchnout, tak. Je tu hej. Nevyleze. No ještě. Ještě tady zkouší něco. Oni mi vůbec nedoplňují do dalších levelů. No peníze, potřebuji životy. Ale tamhle máš... Já jsem ho chtěl přehodit tam, ono to nejde. Tady přehodit jenom za sebe. Je škoda, jsem ho chtěl hodit ke kamarádům. Počkej, tebe se mohnu tak. Tak nikdo nikam nepůjde. Tak. Jo, co to bylo, sakra? To já mám taky, hele. Parej. Ty, padej tam. Tak. Ale kočka. Kočka v popelnici. Já jsem ji tam viděl. Vylez. Ona nevyleze. No ale nezdálo se mi to. Já to moc dobře viděl. Blbče, já si jdu pro kuře. Tak, rychle pryč. Co to je tady za kungfistu najednou přilítne vodníkůt? Začne tady na mě machrovat. To je nějaký boss? Shiva. Nějakou velkou životnost. Au. Tentokrát se mu povedlo se rozjet. Což tady pokoušel celou dobu. Ty parchantére. Jsem moc rychlej. On se zvedne. No. To není dobrý bouchat tady na konec obrazu, au. Asi umřu. Tak, parchant, jen tak tak, ale. Cože? Co to mělo být? Asi se ještě potkáme. No, moc, ale já jsem neumřel. Moc životnosti mi nezbylo, teda. Jsem ve druhým, dobrý. Já je telefonní budky, to nepůjde rozbít, škoda. To já rád ničím. Ale, jak to, že to teďka mám v ruce nějaký granát? A nemám tu ohnivou kouli. Co je? Ono mi to bouchlo v ruce a sejmulo to motorkáře úplně nevinně. Se nestihnu připravit. Jak to, že mě přejel, když jsem na něj krásně skákal? Počkat. Mně tady nebudeš přejíždět dobrovolně. Beztrestně. Bude. Ty parchantejden. No konečně. Co vy zase tady otravujete, sakra? Dojděte si radši k holiči. Tohle, na to se nedá koukat, to, co máte na hlavě. Když zase dát i ty. No oni si jen tak mě přejeli a šli dál? Dobře. Já si umřu, to nějak jako... Potřebuji kuřata, honem.
Peníze ne. A tohle ježdění se mi líbí. Tady zkoušíš. Pojď tady na hromadu hezky. Tak. Nafackuju. A ty barvy jsou šílený teda. Konečně, že umře, to taky doba. Já chci na chodník, oni mě nutí chodit po nebezpečný silnici. Jabko, no lepší, hezky dodává hodně. Co je zase tohleto? Ježiši Maria. Jaký klokán boxovací. Co to je, pane bože. Šašku jeden. Ale on mlátí svýho klokana. Mu klokana zarazil do betonu hlavou. Šašku, kde máte kdo jakou životnost? Aleš, už ti umřel. Co budeš dělat bez klokana, no? On mi řekni. Taky zemneš. Hm? To byl nějaký boss. Že by to byl boss? Možná jo. Ale nějaká diskotéka. Máš stupenku? Sakra, tak nefunguje. Tak dochází prout nebo co? Už to asi nakopli. Tak. No, to asi bere málo tenhle výskok, že jo? No, zase nejde světlo. Jdeme. To... Oni přišli noví. Tak, všichni na jednu hromadu hezky. Tady projedu zatím. On to zkouší po mně. Tak tady byla taková tma, že jsem si vás teďka rozháněl. Rozházel. Rozháněl jsem se tady, to jo, ale rozházel jsem je doleva doprava. Já vidím, že ještě žiješ, pojď sem. Tak já už chci jít konečně dál. Chci vidět, jak to vypadá dál, no, konečně. Ale stůl ten rozbiju. Co kdybych ti do něj zarazil hlavu, můžu tě nosit? Nemůžu, můžu jenom držet. No, stejně jsem mu do něj zarazil hlavu. Tak, všechny hezky srovnáme. A ty tady jdeš z druhé strany úplně mimo. Takhle, na jednu hromadu hezky. A ty taky. No, tak nic. Udla? Jo. Zajímavý. Myslím si, že ostatní postavy nebudou mít tady tu ohnivou kouli. To bude mít určitě jenom tenhle robot. To spřehnal. No ale teda jako... Už mi tady ten sníh zelený... Ono rozbil stůl? Hele. Nevím, ono z něj zbylo prkno a já mám zase tu kouli, no. Ten chodící napichovák. Neumíš ten nůž ani držet. Přesně s tím tady vraždit. Já jsem to jednou hodil, už to nemám. Jak to, že někdy to hodím 10krát a někdy jednou? No, jdu si vzít stůl. A kuřesky, přijď. Já vím, že ještě žiješ. Nebylo jasný. Ještě žiješ? Ne. Tak, tady je druhá. Na facku jen přehodíme. Elektra. Mhm. No, konečně. Není nic vidět. Kuře. Budu ho potřebovat. Co to je? No, pojďte. Já si tady nechám kuře. Doufám, že na něj došáhnu. Jau! Pojďte sem hezky. Jau! Oni jdou? Oni si pomáhají. Tak. Já ti taky pomůžu. Ale do hrobu.
No pojďte, pojďte. Jo. Tak to ne, teda vemu si kůře a jdu na vás. Aha, a moc daleko. Ne, nedojdu. On se nedá posunout v obraz vůbec. No už to je ale tuhý. Jo, ty máš jinou životnost, aha. Už ti nikdo stoličku neudělá, pojď sem. Já ti chci čapnout. Se nechce nechat dát. Tak, nafackujem a je to. To bylo jednoduchý, ještě když mi dali kuře. Na druhý level. Tady jdeme na třetí, ten bude určitě venku. Ale nějaký lístek přišel. Poštou. Já si ho moc nepočtu teda. Jo, teďka už mi nějaká životnost zbyla, takže se mi to připočetlo do skóre a můžu jít na třetí kolo. Přisvištěl jsem. Ale sudy. Škoda, že jim to nespadlo na hlavu. Jak to? Už jsem se mu chtěl smát. Na ně to určitě asi nefunguje. Bude asi jenom na mě, že jo? Hele, já jsem mimo teďka hotpink. To už je zabilo. Kutálej plechovky, asi chci se pracovat. Tohle je nějaký jiný bordel. A zastavilo se to u mě. Jaký zmuchovaný papír, já to chci. To tady zkoušíte, máte tady makat, tady je staveniště, tady se maká. Hele, díra, tam je hodím. Hele, to mám rád. Pojď sem. Doufám, že tam nehodíte mě. Hehe, jak tam zapluli. Ha, to je dobrý. Pojď taky. Jdi za nima. Cože? Ještě kousek. Tak, hehe, to je paráda. Hele, granát. Já jsem si ho hned zbavil. Jo, ty chceš do díry. Buď rád, že už jsi skoro na pokraji smrti, jinak bych tě poslal do díry za ostatníma. Jak to že? No. Mě chtěl posunout obraz. Tady ale něco je, já to chci. Kuře. No. Hele, nemáchej tady, jdi si k ním, tak. Zahodil jsem kouli. A do díry. A ty taky, a ty taky, a ty taky, a ty taky. Kdo není vás tady nějak moc? Ta díra bude za chvíli plná. Tak a nemusím se s nima tady otravovat a jsou všichni v díře. Ty seš nějaký speciální, ty půjdeš taky do díry, tak. No, máš nějaký černý oblečky. Co to má znamenat? Proč jdu na druhou? Jsem si to všimnul, že tam koukal, au. No co s tím mám dělat? Mě zabijí? Jako... Aha, já ho mám odpinknout zpátky, no tak teď už to chápu. No, to mě teda nenapadlo, že ovlivním buldozer pěstičkou. No, stálo mě to dva životy, to není dobrý teda. Za první nevím, proč jdu doleva, a za druhý... To je blbec. Sudy, no dobrý, no. Kůře.
jsem si úplně brát nemusel, protože mi tady určitě uberou, přesně tak. Růžový vlasy, a co to měl na nohou? Růžový lodičky, co to je za nepřátelé, pro boha? Ne, tohle nejsou naštěstí lodičky, jako... Pusťte mě! Nevím, jestli teda naštěstí, protože růžový boty už tak jako sami o sobě stačí. Co když vás tady hodím dolů, tady nějaká jako skoro díra. Neházejte mě! Tak, jedno jsem tam šoupnul. Aha, tady výtah. Tak půjdete dolů. Všichni na jednu hromadu. A teď všichni do díry. Tak, hezky tam zapluli. To bylo takový skupinový zaplutí. A ty taky. Co to tady neseš? Je to tvoje? Ty už jsi určitě půjčil ze stavby a ty tady budeš machrovat. Tak, dobrý, zapluli tam. Čeká, abych si to teda vzal, když už si to přines. Jenže ten blbec to spustil takhle blbě, že to ani nevemu. Tak, jsi umřel. Aha, jsem upadl já. Pršic? Já s ním zaklepu. Praštím s ním vozem a pak aniž bych se hnul, tak spadnu dolů. Já mám poslední život, to není dobrý. Budeš tam, je zase tenhle ten kudlař. To je takový parchat, ještě takový rychlej. Seber to. Sakra, hodil jsem kouli pryč. Já jsem ho chtěl čapnout, on ho nečapne, když je takhle u kraje. Jdem. No já tady chcípnu všechny životy. Ono mě to nezabije úplně. Mě to sebralo jenom životnost. To je ještě dobrý, jo. Ještě hodně. Kde vzal zas tu kudlu, když se mu ji vyrazil? On si ji sebral. Au. Já jsem je chtěl házet dolů, a ne, že oni budou házet mě dolů. A jdu pryč, tady nebudu. To nebylo dobrý, tolikrát se nechat schodit. Co tady čeká, na co tady čeká? Padej, už jsem zase na kraji, protože chci házet dolů. Hezky nějakýho siláka jsem tam šoupnul. A už je tady znova. A už je zase dole. Všichni jsou dole. No. Kuře mi dejte. No, dobrý. Tak se mi to líbí. Tamhle má někdo nějaký... Hele? Není to ten hráč. Jau? To je ten, za koho můžu hrát, ne? Ten první. No tak vypadá teda. Jak se jmenuje? Break? Neznám teda. To pozadí teda nic moc? Co to má být? Takový pixely. Musím na něj opatrně. Mhm. On je zabije. On je normálně zabije. Jau. To nepřežiju. To bylo těsný teda, tohleto. Už na mě něco zkoušel. No, když mi bude tohleto vycházet, tak bych to mohl dát. Proč? Proč se mi to povedlo na špatnou stranu? Uf. Uf, dva. Už nějaký rudej celý z toho. Uf. Uf, tři. Ještě z toho úplně vybouch. Hele, to je další Terminátor jako já. No, kdybych nestratil úplně zbytečně ty dva životy.
u toho buldozeru. Abych byl ještě relativně naživu, ale teďka teda. Ještě mi ani nedoplnějí, že jo. V novém levelu by mohli, ne? Mohli, dobrý. Zase šílený barvy, zase růžový, co to tady zase jezdí? Co to mají za oblečky? Jak poznám, kdy pojede ten vozík, jo, teď se klepou dole koleje, tak pojede asi dole. Se budu klepat nahoře, že jo? Hele, jabko. No, už se klepou. Se tady sice klepe úplně všechno. Už jedou. Přejede ho to. Jo, přejede. Tak je to aspoň trošku spravedlivý, no. Zahodíme. Klepe se spodní. Já nemůžu pryč. Aha, no, ty máš taky hezký kaloty teda. Opravdu někomu ujela ruka s barvama. Fernando. Ne, Fernando. No, teď jsem kvůli tomu, že má tady růžový kalhoty, neviděl, kde se klepou koleje. Jo, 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 nech toho. Já nutně potřebuju zase kuře. No, nutně úplně ne, ale... hodilo by se. Ještě žije, jak je to možný. Tak, byl zajímavý chmat teda. Já nechci probudit tamhle toho dalšího. I když oni nejsou moc nebezpeční tyhle ty obyčejní. Ale úplně probouzet ho taky nemusím, když ne, není to nutný. Ježišmarja. Ještě jsem ho neprobudil teda. On měl kamarády. Carlos. Už nežije. Přejďte. Vlaku, přejď ho. Tak dobrý, aspoň jednoho. To ale určitě nezabije úplně. Čekat, teď bych měl dávat bacha, kde se to bude klepat. Dole. Kudlaři, samý kudlaři. Tak to měl vyházet, aby to nemohli aspoň sebrat. Tak, ještě. Tak, ho jen vyházet. Dobrý, jsem v bezpečí. No, teďka to pojede nahoře a oni všichni mezi tím přijdou dolů. Jo, nějaký sklus, jo. Ne, proboha, uhni! Ono tam drží a čeká na smrt, až ho přejede vagon. A ženský. Starý známý. Sakra, Severto, co ty tady se tady modlíš? Tak. Není dobrý modlit se na kolejích teda. To všechno? Není to všechno, sakra. Zase se modlí. Hele, teďka jí ale přejede uprostřed modlitby. Ona to stihla domodlit. Škoda. Mohla být sranda. Kde se to bude klepat? Tady nahoře. No, jednu to přejelo. Ona se modlí, já na ní nedošáhnu. Gloria. Můžu jí čapnout, tady nečapnu ani. Co to je? Jaká divná ženská. Kde? Pojď. Škoda, že jí to nezajelo. No konečně je po ní. To mu odešel úplně pryč z obrazu. A noví nepřátelé. A tady to furt bude jezdit, vidím koleje.
Já nemlátím. Já mlátím jenom tady dole, jo. Proč nemlátím i tady nahoře? Tady nahoře nemůžu mlátit. Já jdu pryč. Já tady nechci být. On se chytil nahoře, parchant. Co tam chci taky chytit? Ne? Všechny přejeďte. Kromě tohohle poslechli. Půjdu dál, ať tady budou všichni, ať je to pořádně projede. Tady parchant. Žádný chytání nahoře. Nechoď k tomu jabku, nebo ho omylem sežeru. Přejelo a zabilo. Ajajaj. Co je tohle? To je nějaký větší. A hnedka upustil jeho náčiní. Akorát jinou barvu, jinak jsou stejně blbý. Já jsem to upustil taky, sakra. No, nechám je tady popřejíždět hezky. Tak. Oni mě ještě neubrali. Au, sakra. Tady za mě ten vlak dělá spoustu věcí. No, tak, teď si to můžu konečně vzít. Ježiš, ty jsi vzal nějaký jiný obleček. To ti nepomůže. Jo, budeš se tady chytat, tak a seš tu hej. Stálo ti to za to? Já myslím, že ne. Já si tady odjedu úplně co nejdál. Jo, to jsem tebe sem nechtěl chytit ani. Jsem do něj najel, oni ke mně nemůžou vůbec. Oni jsou blbí. Já se tady chytají jak v opice. Co tady na mě nastrkuješ nohu? Tak. Přejíždět. Tak se mi to líbí, tady si něco seberu. Nejdřív tě zahodím, pak si to seberu. A jo, ty jsi to chtěl, tak počkej, já ti to dám. Na. Tak na bowling tady si zahraju. Bowling na kolejích. A hoď. Tak. Ještě, tak. A ty jsi nějaký bosácký. Ježišmarja, jsem úplně zapomněl na vlak. Ono mě to nesejmulo. Ještě něco. Parchanti, vyhnuli se tomu. Ono bude lepší, když je... Jau. Když je ručně zabiju, já si to radši teda sežeru. On si sebral ten meč? Klidně. Ten si vemu hezky já. A tady ho máš. A bowling, znova. Ještě jdeš? No, zrovna mě to začalo bavit. Házet ohnivý koule po kolejích, to byla sranda. Co to bylo? Tady něco letělo. Tady chodí něco neviditelného. Nějaký predátor. Já ho vidím. A ježiš. Nějaký japonský ninja. A on to tady zničím. Tak a máte to. Jste nečekali, co? Kuře si tam nechám, jo. Co to tady blbneš? Fairway boy, hezky, pojď. Z očí do očí. Žádný házení, ho. Holí ruce, ty nevíš, jak se to jmenuje. Já jsem ho chtěl ještě přehodit. Dvakrát mu jednu plácnout a pak ho přehodit. To je nejlepší. Jau. Ale moc si mě neubral teda na to, jak to vypadalo efektně. Jau. Ale zase tak často to dělat nemusíš. Už mě to bolí. Tak. A seš vyřízený. Další. Co to je za lamu? Jednou boxnu. On to málem nepřežije. To kuře přijde na zmar za chvíli. Jestli budete podávat takovýhle výkony. Já bych třeba nějaký životy. Na to, jak jsem dobrý, tak by mi mohli ještě nějaký... Co to? Jau? Co jsi to tady? To byl nějaký záchvěv před smrtí. A ty jsi jako hlavní, jo, když jsi tady seděl vprostřed na trůnu.
Nebo na schodech. Otázka, jestli tě vyhodili. Musíš sedět na schodech. Nebo jestli to bereš jako privilegium. Tak jako šaškovat tady umíte dobře. Jo. Ne, že byste tady... Jo, ty jsi ten predátor. Že byste tady něco předvedli. A vydrželi aspoň dvě rány. Já vás musím přehodit, protože jinak vás tady nedobiju. Tak, to pořádně ubírá ještě jednou a je to. Tak, ještě bych si vzal to kuře. Ne. Počkat. On mi ho sebral. On mi zmizel kuře. Tak to přehnal. Já si jdu pro kuře. Novej cíl mise. No, tohle jsme viděli na začátku. To vypadá jako výbuch. Kolo 5. No, tady už vás nemá co přejíždět. To je škoda. Jste nějaký splašený, se mi zdá. Vás musím uklidnit. Bowling si zahrajeme. Co ty tady čekáš? Na, taky máš. A ti to není líto. Ještě někdo tam přežil, nebo? Asi ne. Se tady projedu. Co to máš v ruce? Dej to sem. My nebudeme blbnout s ničím, jo, aby jsme se nezranili. No, teď jsem to kvůli tobě vyhodil vedle. Kosuji. Nahodíme. Otavo, jdeme do dveří. Puste mě tam. Rozmlátím dveře hezky, místo abych si je odevřel. Co pak to tady je? To jde zničit? Jde? Peníze? A hele, tady se nám někdo kreje. Někdo... Ale život! Já jsem chtěl život. Vy mi to splnili. Uni, proboha, nebo mi to ještě zmizí. No dobrý, dva životy. Dva životy, jo. Mi to dalo. Co to tady zkoušíte? Co tady krejou, místo aby umřeli? Až další rozmácený dveře, hotovo. Tak, já se tady projedu. Když oni je nenechají ani projet, ne? Tady překáží někdo. Tak. Už je po nich. A hele, někdo růžovej, no. Už dlouho tady nebyl, no. Musel napravit. Ne, trošku mi vadí, že já je nemůžu přehazovat dopředu. Já vždycky chci hodit někoho na hlavu, ale když jsem zrovna otočený tam, kam to chci hodit, tak to nejde. Jo, ty jsi nějaký tvrdší. Už vidím tu tvoji životnost. Dvouhvězdičkovej. Já jsem ho chtěl sebrat. Tak, a tohle jsem chtěl udělat, tak. Tu je, jdu nahoru. Je, zlatý sošky, to se bude ničit. Moment. Podíváme vás na jednu hromadu. Teď to zničím, tak. Jabko, no není to kuře úplně, to, co jste mi ukradli, ale lepší než nic, no. Co ten se tam chechtá, tamhle ten blbec? Oni tady umírají, on se tam směje. Jo. Nějaký tuhý? Co to je? Nešaj? Asi vemu to jabko, ono mi to tady potom překáží. Počkat, já tam úplně nemusím chodit k tomu chechtákovi. Přehodíme, ať mu to pořádně ubere. Taky přehodíme, aha, nepřehodíme. Nevím, proč jsem ho pustil. Tak. No a už jsou hned tuhý, no. Jednou přehodit a pak... někdo tady vylez. Kudlař. Jo, s tím jediným mám trošku problém.
Tak zahrajeme si bowling, když se tamhle furt chechtáš, jak se ti to bude líbit. Hehehe, teď se budu smát já. Přijdeš, nebo co? No, už se nechechtáš, co? Jo, ty taky umíš bowling. Trošku se mu z toho zamotala šiška sice. Já ho přehodím, ať mu to pořádně ubere. Bongo se jmenuje. Jau. No on je na... Jo, smát se budeš. Já ho asi nepřehodím, já nemám sílu. No jo, on je moc tlustý. On mi spadne na hlavu, když ho chci přehodit. No tak, no, facku. Klasicky. Pak ho takhle projedu trošku. Ne, na hlavu. Já si ho pouštím na hlavu furt, blbce. No, teď já mám málo životnosti kvůli němu. Mrtvej na jednu ránu. Tady toho bude víc. Dejte mi nějaký jídlo. Já jsem nepočítal s tím, že mi bude tlusťoch padat na hlavu. Tak. On se jmenuje Hart. Srdce, jo. Tam ten byl Bongo a tenhle Hart. Jakože je červený. Já se tady můžu jezdit, jak se mi zachce. Au, já jsem ho nepřebil. Tak jsem ho zabil. Jdeme dál? Nebo co? Nejdeme dál. Aha, takže vy mě prostě chcete zabít. Ten už něco tady zkoušel. A tady by mohlo být někde kuře, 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 kuře. Dobře, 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 dobře. Tak, paráda. Už jsme si kvít s tím kuřetem. Co to tady zkoušíte? Jau. Tak, hezky přehodit. Na tebe hodím speciálku, když ji mám nabitou. No, srovnáme to všechno na jednu hromadu a kdo vyleze. Úplně někdo jiný. Zajímavý. A ty jsi tady ještě. Ne, já jsem ho chtěl takhle přehodit. On nejde přehodit, nebo co? No, to je třívězdičkový dokonce. To je někdo jiný. Já myslel, že je to furt ten... Jau. On se nějaký takový jako zalagovaný. Jak to, že tak jako cukám s tou speciálkou? No jsem přece nedělal, ne? Nebo jo? Jsem měl za to, že jsem jel krásně plynule. Tak pojď. Tě zkusím ještě jednou přehodit. No, jde to. Myslím, že to nejde, no. A další kuře, ale to bych si možná vzal. Parchanta jeden. Začínají být nějaký drzí. Děláme asi bowling. Na. A ty ještě jednou. A ještě. On to schytal někdo jiný za tebe, no to je hrozný. Mně to vystačilo nějak dlouho tentokrát. Přehodíme. Pojď. Ne. Ale já jsem se to nějak vymanil a přehodil jsem jeho. Byl taky tří hvězdičku, jo. Nebo to jsou moje hvězdičky, nebo co to je? Já myslel, jsou asi moje. Já myslel, že jsou to kvality nepřátel. Ježiš, kudly. Musím to rychle vyházet. Tak, aby si to nevzali oni. Pak největší problém. Tak. Ale zase tohle ta modlící ženská. Jo, ta, že má růžový vlasy, to bych ještě pochopil. Jau. Asi nějaký zacukanej. Tohle přece nedělalo, ne?
si musím pak vyzkoušet od začátku znova, jestli to... Ale já nechci rád znova za tohodle. Je to zkrátka nějaký zacukaný. Nemodli se. Se bude furt modlit. A tenhle furt mi bude šahat na záda. Tak. Pěkně jsem jí zahodil. Hele, zelená to tady ještě nebyla. Nebo nevím teda. Nestihl jsem si všimnout, au, tak tohle jsem si všimnul teda, ty koupačky do ksichtu, au. Já jsem přehodil vzduch, jsem vzal nic a přehodil jsem to přes sebe. Co to mělo být? Další kopačka do ksichtu. Zelený jsou nějaký nebezpečný. Potřeboval bych kůře, objednávám. To myslím asi nespadne, co? A hele. Nějaký šéfik, pan X. Přišla návštěva, pan Y. Já bych ho prohodil tím oknem a byl by klid. A musel bych se s ním prát. Se s ním ještě nebudu prát. S tím jeho trůnem, co dělá? On je normálně zabil. A ubral mi jednu hvězdičku. Tyhle není radno chytat. Počkat, já ti to tady rozbiju. Já mu to nerozbiju, já jsem mu chtěl rozbít tu lampu. Ale já tam nemůžu. Ne, já tyhle ty nechci chytat, ty se chytaj blbě. Oni mě vždycky chytnou místo toho. Začnou mě zabíjet. Já radši rozjedu takhle na dálku. Tak kde jste? Slam. Jsem slamé. Stávej. Umři. Ty. Umři. Co on tam dělá, jako že se o to vůbec netýká? Co se tady zabíjejí všichni? Tak co? Co bude? Ještě tady někdo žije, co on měl přehodit. Tenhle je možná bezpečný na přehazování. No tak, že pojďme. Co ty? No, ty jsi ještě jiný. No. Ženský. Jo, takže on na mě bude posílat teďka všechny. Až mu dojdou, tak půjde na řadu on. Bych si tak tipnul. Oni nejdou zabít, když klečej. Ani chytit nic. Hele. Už se něco děje, už jde na to. Chytlo mu sako. Další Terminátor. Ježíš, co to je? Aha. To nebylo dobrý, protože jsem použil speciálku. Jsem ji neměl nabitou. Naváděčka, aha, dobrý. No, má taky jezdící boty. A co proti tomu mám dělat, proti té naváděčce? On je zlej. Já jsem čekal nějakého kravaťáka, který vůbec neví, co se děje. Hele, on to zničil. Že by mi to nějak pomohlo, se taky říct nedá. On toho asi nezabiju. Mám takový tušení. Au. Jau. No a životu to není dobrý. Robo. Robo X. Teďka hodí raketu. Rakety se už nebojím. Au.
Ale měl bych. Tak, jsem s ním zaklepal a pračil jsem s ním vozem. No hele, už mám málo sokro. To bych ještě dal, kdybych měl ještě život do prčic. Ale ne, to je škoda. Připojit se můžu. Můžu si někoho vybrat, tak já si vyberu... Ženskou ne, ta by hned zebla asi. Toho prvního zkusím. Když možná jsem si měl vzít toho stejného. Ježíš, co to... Teď ne, nejsem zvyklý, on tady dělá nějaký úplně jiný speciálky. No. Ježíš, co jsem si to vzal. No, jsem hodně... Využil speciálku. To není dobrý. Prčic, já jsem si vzít toho samého, ale snad musím zabít, ne? Nemá vůbec žádný dosah, no. Mrtvej. Teď už má nula. A nebože. No, takže, když se rozeběhnu, tak potom hodím podběrák. No, zabitej. To je tady každý robot. A to ještě není konec. Aha. Už myslel, že jo? Tak ten byl celkem jako otravnej, ale šlo by to. A dal bych to, kdybych u buldozeru zbytečně nestratil dva životy. Takže to máme dalšího Terminátora zabitýho. Jenže tenhle ten, na tohle vůbec. Zlatý dědek teda. Tady ten nikam nedošáhne nic. Ježiš, co jsem si to vzal. Já chci zpátky mýho dědka. A hele, konečně aspoň nosím a mlátím to, co seberu. Mutím. A jenže já už jsem si na ten bowling tak zvyknul. Namasíroval ho držku. To skoro nebere, jenom mu to hnedka složí. To je. Tamhle ubejová nějaký čas, to se mi nechce líbit. Můžu to rozbít? To trefuju to? Jo, počkej, to mám asi zmáčknout, abych jel dolů, jo? Aha. Ale proč je tam i šipka nahoru? To mám tady jezdit vítem a všechno tady vymlátit? 39. Sakra. Mně to dojde. Co bych měl běžet? Aha. Takže tudy neprojdu, takže já musím jinam. Zvím se z toho stane nějaký RPGčko. Nakonec, co to je? Co to? Jak to? Kde jste se tady vzali? Vůbec neběhá, zlatý můj dědek jezdící. Hezky. Puste mě, já potřebuji na výtahu. Ježíš, on ještě žije. Tohle nechci, zahoď to sakra, jak se to zahazuje. Asi takhle. Vždyť jsem šel dolů. No, rychle pryč, puste mě pryč. Potřebuji dolů. Tady se porozhlídnu, nechci tu tyč už. Vím, že tady někdo jde. Jabko bych si vzal. Tady nic není, ale nějaký dveře jsou tady. O, hezký, pěkný podběrák. To zase jo. Sakra, jsem tu dělal nějak moc brzo.
Tak zhebni. Jdeme. Počkat, se tady odevřeli dveře. Tam můžu jít. Ježíš, já tam můžu jít? Co je zase tohle? Když jsem tady podběrákoval, on mě mezi tím vyrušil. Seberu a hodím to na tebe. Čau. Proč jsou tady ty lasery nahoře? Jako, že nesmím skákat nebo? To mi jenom tak. Ne, to asi nebude ti. Namasíruju držku. Ale to si vemu, nevím jestli... Tam byla bedna, mohlo být kuře. Tak teď už vůbec nevím, kde jsem. Tak jako ještě vím, ale... No, 2 sekundy. A co tady? Ty to bouchne všechno. No se nic nestalo. Ježišmar, už se stalo. Já jdu nahoru. Tam to bylo zavřený, tak třeba se to teďka odevřelo. Co je? Neodevřelo. Ale tady můžu. Do dveří. No, se z toho tam vypustil nějaký plyn nebo co? To mě asi zabilo. A tady mám někde něco najít a nevím co. Nějaký vypínač, abych odevřel. Tady to, ty lasery vypnul. Já myslím, že je to úplně normální mlátička, ono je to nějaký tady ještě hledání věcí. Pěkně. Stávejte, ať můžete dostat do držky. Já tam ještě někdo chodí. Víte, že tady došel odpočet. Že spěcháme. Tenhle ten růžový. Dragon. Granát. Je hezký. Ale počkej, tady je nějaký počítač. Aha, to je určitě ono, to vypíná ten laser. Ježíš, to je switch 1. Vypínač 1, tam jich bude víc. Generála to zabíjí tamhle něco. Taky generál ubejvá mu životnost. Prčíc, já potřebuju tady rozbít nutně. Kuře. Tak. Kuře si vemu. Sakra. Jo, dole je elektrika. Co to? Vůbec neviděl. Já myslel, že mě zabíjí on. Co ten generál? On zebne. No, to nestíhám. Co se stane pak? Mě ubývá životnost. Generál má nula. Níž už to nejde. Aha, když chcípá generál. Tak pak chcípám já. Tady už jsem byl. Kuře, to mi nedaj. Aspoň trošku, tak. A nevím, jestli mi to moc pomůže teda. Prčic. Boxíkuju někde úplně mimo. A tyhle ty házeči. Nemám rád. No ale teď jsem do něj sekal, ale... Hezky dostal pěknou bombu. Nevím, k čemu si to sbíráš, když s tím stejně neumíš. No. Takže sem nechci. Tady už jsem byl. Ve dvojice jsem byl. Tady jsem byl asi všude, nebo nebyl, já už nevím. Hele. Vypínač. Kolikátka to je? Dvojka. Vy nevíte, že mám granát.
Nikoho to netrefilo. To se vyplatilo. Ježišmarja. Jsem chtěl udělat takový ten velký podběrák. Proč to tam takhle šmrdlalo? Ještě žijete. Vnučka, vy jste tady nebyli. Kde jste se tady vzali? Tohle jsem chtěl udělat. To se dělá, když jsem na místě a do žádné strany nedávám a zmáčknu obranu. Ještě bude tak dlouho žít. No, konečně. Tohle zničím. Já doufám, že to stačí, tyhle dva. Ono nestačí asi. Poslední dveře, jinak už nevím. Jaký řezací laser zase tady. Další switch už tady není. Ne, já ho nemůžu přehodit. A ono je to seřeže taky, tak je to dobrý. Já tam ještě hodím granát, aby měl radost. Jo, takže další. A oni do toho vlezli sami, blbci. Co to mělo znamenat? Jsem přilítnul a hned se nechal se říznout. Au. To jsem se nemohl vyjbát, jsem byl v podběráku. Takže tady už jsem byl všud. Já tam nechtěl, ježišmarja. A teď zase všechno znova. Se snad trefím tím granátem už. No, aspoň trochu, no. Už jsem skákal pryč. To jsem úplně nechtěl. Já tady zhebnu. Zhebněte vy, tak. Pozabíjejte se. Oni poslechli. No teď to pozabije mě, no. No. Tak já můžu jít maximálně ještě úplně nahoru. Přece nesmysl. No počkat. Já jsem zničil ty dva vypínače, takže to už by mohlo stačit, ne? Jenže tady jsou taky dveře, do kterých jsem nechodil, sakra. A tam bude určitě ještě třetí vypínač. No, jsou vlastně ty elektriky dole. Kurze, to si nechám, až to tady vyřídím. Ne, to naštěstí taky vyřizuje. Počkej, abych ho mohl přehodit. To radši vemu, mám nějak málo. Nechte mě. Elektriky. Ještě stíhne zabít tenhle ten blbec. No. Tak sem ne. Si tady teda nechám na horší časy, když vlastně já to můžu žrát furt, on se to tady objevuje pořád. A tady už jsem byl. A myslel, že tohle je ta hlavní chodba, kterou jsem sem přišel. Tak já už vůbec nevím, kde jsem. Co to bylo? Tak, máš to. Au, teď to mám já. Tak nemůže to být nějak označený ten vchod aspoň, že už jsem tam byl. Ještě růžovej drak.
No, tak já asi dál nepůjdu. Tady si vemu jabko. A to jsem byl teda až dole, nebo kde jsem to? Já nevím, kde jsem a kde jsem byl. Teď jsem úplně nahoře. Tudy jsem přišel, ne? Tudy jsem musel přijít. To vypadá jako, že bych tam mohl jít. Nemohl, no. No, tak tudy jsem přišel. Tady jsem byl teď. Ale počká, tady měly být ty mříže přece. No. Ale, už je tu hej generál. Co mu nezachránil? Ale můžu pokračovat, já chci sem nahoru. Že ono mě to zabíjí furt. Ne, to bylo, že jsem hodil obranu, doufám. Doufám, že už mě nic nezabíjí. Ježiš, tady je asi nějaký rakeťák. A druhý. Ježišmarja, co to zase je? Tohle má nějakou větší životnost. Růžovej samozřejmě. Ježišmarja, to bude bolet. Já mám nula životů, to není vůbec dobrý. Hezky jsem mu naklepal to zase, jo. Naklepe on mě. Předpokládám, že jich tam bude nekonečno těch normálních nepřátel. Au. Já chci svýho dětka. Nebo dobře, já si vezmu teda ženskou. Ta bude nejslabší, ale aspoň podívám na další postavy. Tady měla být aspoň rychlá, většinou ženská ve hře bývá rychlá. A sakra. Co ona má za speciálku? Nějakou elektriku. A tady rozeběhnutí. Už je skoro po ní. Jak to, že mě čapne? Já jsem ho chtěl čapnout. Hezky. Takovým speciálním kopem jsem ho dostal. Šestý kolo vyřešeno. Tamhle ty tam klidně žijou. Někdo je pokosí. Jo. Ale generál to nebude, ten nežije. Nějaký kámoš žlutej. Dobrý. Sedmý kolo. To bude mít určitě 8 kol. No, už jsem zase tady nějak normálně. Normálně stejně můžu ničit věci. Když zase na ní nejsem vůbec zvyklý. Zlatý tam ten chlápek. Úplně nejzlatější dědek. Jo. No, prostřelí dva nepřátelé a mě to zabije. Parchante, počkej. Počkej. Au. Ty jsi nepočkal. Tak. No, tak předpokládal jsem, že mu to moc brát ne... Mě zabil? Že mu to moc brát nebude, to přehazování. Jako s dětkem původně. To je takový baseballový úder. No, jídlo. Bytečný. Hele. Metal bat, jo. To byla nějaká životnost někoho? Kdo tady vůbec není? Tam je
Někdo míří pistolkou. Tě přehodím, pocem. No tak ne. Si doplním. Všechny srovnám na jednu hromadu. Ale kudlička. To jsem přesně čekal. Oni jsou na mě zlí. No, ti nevyšlo. Já půjdu dopředu, co když si sem všechny takhle naberu. Já musí hlavně kuře. A pak je tady hodím všechny na jednu hromadu a bude klid. Takže když zrovna do někoho řežu a on mě tady oddělá, tak to je na nic. Tak ho udělám já nejdřív. Ježíš, oni jsou z obou stran. No, to má zase nějaký červený triko. Triko ne. Sako. To je zajímavý. Dědek odlít i já? Všichni odlítli. Vždycky, když si změním postavu, tak mi to přijde, že je to k horšímu. Chlápek byl nakonec dobrý, ale tato se mi zase nezdá. No. No, to je přesně to, co jsem nechtěl. Jí tady začít přehazovat, když na mě míří dva s pistolema. Gold. Mají nějakou velkou životnost. Na ně asi použiju speciálku. Což jsem měl udělat už dávno. No, už je asi jenom tenhle. No, už nežije. No, nevím, teda tato, teda. S tou mi to moc nejde. Hezky. Hezky mu to ubralo. Na jednu hromadu a potom teprve, jo, na řadu všichni. Co se tady kryjete? Nechte mě. Já tam mačkám speciálku, když ji nemám nabitou. Tak mi to ubralo všechnu životnost. A ježiš, už je tady zase střelec. Mňau. Ta rozebíhací speciálka je na prd. Taková divná. Trubka. Moc mi to nepomohlo teda. Dobře, já do nich mlátím a oni mě klidně během toho přehoděj. Já jdu pryč, já tady nebudu. Sakra, nemůžu pryč. Co to je? Co to je za postavu? Hrozný, to už nechci. Vůbec k ničemu to není, že je rychlá. Přijde, že je dost slabá, což mi asi nepřijde teda. Jau. Teď já se z toho dostanu, ale jenom když zmáčknu obě tlačítka najednou, když mě držej. To mi ubere životnost, udělám takovou tu ohnivou nohu. Si rád vzal kuře. Jo, jsem to povedlo dokonce. Jo, tak tohle už vůbec. Tadle ho nepřehodí už vůbec. Jo. Kde jsem, se vůbec nevidím teďka. A teď tady všichni střílejí na dálku. Přitom by měli střílet na blízko. Jo,
že se tady všude po celý obrazovce. Srábové. Tak, hezky na hromádku, tak se mi to líbí. Ne, tohle nepřehazovat. Už jsem se poučil. Zase všechny na hromadu. Tu už konečně umří Big Ben. Myslíš, že se... Jsi Bongo? No, teď ho přehodila, aniž bych chtěl. A zabila se tím. Protože je to Bongo, když to byl Hard předtím. Uhum, takže když hodím tu speciálku, když stojím na místě... Aha, a nikam nedávám, tak ona dá tu kopačku. A když dávám dopředu, tak hodí ty... modrý blesky, nebo co to je. Tohle. To nebylo ono. Nula životů, no. Tak to... Nevím, nevím teda. Ale zase nějaká Deeza. Zase nějaký generál, ale tentokrát to vypadá, že bude nepřátelský. To bude zase nějaký Terminátor. Ale s tím už jsem se prál. Parchante, jeden. Umím taky mlátit. Au. No, to nebylo dobrý. Jsem hodil speciálku do blba, když jsem neměl nabito ještě. Tady něco sbírám, ani nevím co. Zase jsem tam něco sebral, jako... Tady jsou tajné věci. No, teď už tady nic není, ale 10 životů mi nic nedalo. Nebudeš mě chytat. No dobře, no, tak mě nechyt. Ne po mně. Game over, už se nepřipojím, sakra. To je kvůli tomu, že jsem si vzal ženskou. No, tak dědek byl dobrý, i když se mi nelíbil. Potom byl dobrý ten chlápek, ten, i když se mi taky nelíbil. Vlastně každá postava se mi nelíbila z těch, co jsem hrál. Ale jenom u ženský to tak zůstalo, že se mi nelíbí i dál. Já si ještě zkusím tam ty další. To tady vypadá... No, žádný tamty, už jenom tuhle jednu. Jenom tak na zkoušku kousek. Takový malý páprda. No počkat, co má za speciálky? Když nikam nedávám na žádnou stranu, tak... No takovýhle kolotoč. A když dávám na stranu... Tak takovýhle ohnivý kolotoč. No, to je docela dobrý. A ještě když se rozeběhnu... Tak skočí rybičku s kotrmelcem. No to je rozhodně lepší. Ženská dělá podobnou věc, ale tady to vypadá, že je to lepší. No, to tady hezky vyčistí, než to ženská. No, já to nekvitnu. Ježišmarja. Jsem chtěl vyzkoušet ještě ten battle, ale to bude prostě jenom bojovka proti sobě. Bych řekl, ale počkat, já můžu... Můžu vyházet ty speciálky. Čekaj, když ji přehodím. Tady to hejbání těma řetězama, to je dobrý. Aha, já už nemůžu házet, já když mám málo, tak už prostě nehodím žádnou obranu ani. Když už to na ní nevystačí. No nic, tak já myslím, že by to stačilo. Tak jako úplně těžký se mi nezdá, že by to bylo. Protože jsem se dostal vlastně na první pokus, kdybych nezhebnul zbytečně dva životy u toho buldozeru. Tak bych se dostal asi někam takhle. Jako jsem se dostal teď. Možná, a taky kdybych věděl, co se tam má dělat tam u toho výtahu, jak se zachraňoval generál.
tak tam bych potom taky milionkrát zbytečně neumřel, že jo. Kdybych se nedržel na tom výtahu ještě předtím moc na kraji a nepadal pořád dolů, tak bych taky nestratil 150 životů. A to jsou takové věci, které jenom člověk neví, a když už je teď vím, tak už se dají snadno vyřešit. Takže bych se dostal minimálně, možná si myslím, lehce k poslednímu bossovi, který může být zlej a zabít mě, ale je to celkem jako hratelný. No. Ale nepřijde mi, že by tohle to byla nějaká úplně nejlepší hra na světě. A teda nevím, o jakým Street of Rage se to říká. Jestli je to jednička, dvojka, ale trojka to určitě nebude teda. Protože mi to přijde jako taková normální hra. Ne, nic jako úplně geniálního. No za toho dětka se mi to nejdřív nelíbilo, ale pak když jsem se tam naučil rozjíždět a používat ty speciálky za běhu a tak, tak se mi to docela jako vyhovovalo, že on dosahoval daleko k těm nepřátelům. Když jsem si to vyměnil za toho chlápka, tak ten najednou vůbec nikam nedošáhnul. To bylo hrozný. No ale pak, když jsem se začal zase taky rozebíhat a dávat ty podběráky efektní, tak to bylo taky dobrý. Ale ta ženská, ta byla příšerná. To bylo hrůza. Byla sice rychlá jako blázen, ale vůbec k ničemu mi to nebylo. A hlavně byla slabá. A nejvíc mi líbí, že neumí přehodit toho tlusťucha. Stejně jako dědek ho, myslím, neuměl přehodit. Chlápek, myslím, jo, nevím. Takže takovýhle věci jsou tam. A ještě, že ten dědek, ten tam mohl hrát ohnivý bowling, to byla jaký sranda. Takže jako dobrý, no, ale jako úplně geniální hra bych neřekl. Prostě dobrá hra. Ale trošku mi tam vadí to, jak tam jsou ty nepřátelé šíleně barevný. Tam najít normální barvu, to se skoro nedá. Všichni mají růžový vlasy, růžový boty. No všichni ne, samozřejmě, ale na můj vkus nějak moc těch nepřátel. No, bossové na druhou stranu nejsou zase úplně tak těžký. Aspoň ty, který jsem potkal. Takže tam nebyl úplně velký problém, i když samozřejmě byli těžší. No a během hry hraje se to dobře, akorát trošku mi tam vadí to přehazování. Je dobrý, že když ho přehodím, takže mu to ubere hodně životnosti. Že ho to chytá automaticky samo, u některých her se to musí chytat ty nepřátelé tlačítkama, to je oprus. Na druhou stranu zase, když tam chodí ty lidi, co střílejí, a já zrovna chci uhnout a během toho omylem někoho chytnu a nechci ho chytnout, tak teď tam, ho tam držím a on mě krásně zastřelí, protože ho nemůžu pustit, anebo nevím, čím se pouští. Ale i kdyby tady bylo tlačítko, kterým se pouští, tak zkrátka mě to zdrží, než zjistím, že nejdu a že ho držím, aniž bych chtěl. A to mě tam vraždilo. Ale jako to nejde vyřešit, že jo? Tak buď chci, aby se automaticky chytali a bylo to díky tomu lepší, ale pak se budou chytat, i když nechci. A nebo se nebudou chytat, když nechci, ale zároveň to bude ta nevýhoda, že jo? Takže buď si musím vybrat, jestli chci to nebo to. Vždycky tomu jde mít něco proti. No a že když ho přehazuju, jak jsem říkal, za sebe, tak ho přehodím, ale dopředu ho přehodit nemůžu nějak, jako, taky jako, jak bych ho přehodil. Ale zase šlo by tam udělat něco, jako že ho vemu a hodím ho jak raketu dopředu. Nebo no, jak voštěp, nebo něco. Což by udělalo to samý, jako když ho hodím dozadu, že to narazí na ty nepřátele. A tady maximálně dělal to, že ho veme a praší s ním vozem. Ale to není nějaký přehoz, jo? Já chci vzít toho nepřítele a hodit ho do davu někam. A to, když tohle chci udělat, tak se ale musím otočit vlastně zády k tomu davu, kam to chci hodit. Což je škoda trošku. No a překvapilo mě, že v tom jednom levelu, jak se tam zachraňuje ten generál, tak to je úplně něco jiného. To je najednou, že tam musím procházet dveřma. Nahoru, dolů, vlíst vždycky do místnosti, tam to vymlátit a zničit nějaký tři počítače, aby se vypnul laser a pak se mohl jít k tomu generálovi, kterýho jsem teda nestihl. Takže takováhle úplná změna oproti normální mlátičce, kde jenom chodím a mlátím. A to mě teda překvapilo. No, tak to byl Bare Knuckle 3. Já to teda vypínám. A půjdu losovat hru na příště. Si zapnu tady odsaď to odstraním.
Tak. Co je? Tlačítko se mi nechtělo objevit. Takže já už vím proč, já odesílám video, takže je to zpomalený všechno. Odečtu posílení platform. Odečteno. Potom si vemu všechny platformy a vylosuju, s který teda budu něco hrát příště. A bude to... A bude to SNES. Skoro to byl zase Mega Drive. On je tam třikrát vlastně Mega Drive už posílený. Takže to máme SNESko. A ze SNESu... To bude co? To bude... Ajajaj. Počkat, to nemůže být nějaký matematický kvíz, to nebude. To ne, to musí být hra. Takže Mad Blaster epizoda 1. A epizoda 1. No tak to. A Blaster to je nějaký střílení? Matematický střílení? To teda nevím. Takže nevím. Epizoda 1, takže by tam měla být epizoda 2 ještě, to by mělo být na díly. Ale třeba se na druhou už nedostalo. Jinak tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat tady odznak pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou, k tomu si vybrat platformu, kterou můžete posílit a ta se bude častěji losovat, nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště budu hrát nějakou matematiku s blástrama. První epizodu. Tak to doufám, že to nebudou nějaký příklady. To bych potřeboval ten mozek tady. Vylepšený, protože si mi tam nedají 1+1. A to je blbost. Ale není to blbost, jako může taková. Takový hry taky jsou, že jo, ty matematický, který jako učej matematiku nějakou zábavnou formou. Ale že by to bylo tohle. No to se dozvíme příště, no. Ale nevím, ten blaster mi do toho nějak nesedí. Takže uvidíme.